Jak můžete vidět, tak je večer a není ráno, je pozdě večer a to už mám vlastně po práci, blíží se 6:45 a já jsem dneska nic do vlogu nenatočil, ale říkal jsem si, že bychom to mohli vzít trošku z jiného soudku a že bychom mohli vlastně natáčet večer a to přesunout do zítřejšího dne. Je zima jako svině. Ráno, když jsem venčil Olíka, tak bylo asi nějakých minus 10 stupňů. Je fakt zima. A teď je minus 5, takže je kosa. Už jsem to řekl třikrát. Jedna z nejtěžších věcí, a to je téma tohohle videa, což jste si všimli asi podle titulku, jsou závislosti. Závislosti, které má v životě, řekl bych, troufnu si říct, že úplně každý. Každý je na něčem závislý. Vlastně ta úroveň je jenom o tom, co a jak moc je špatný nebo dobrý pro toho člověka. Co se týče závislostí, ať se jedná o jakýkoliv závislosti, mě spíš zajímají ty špatný, tak jsem vždycky kolem sebe nějakým způsobem na sobě pozoroval, dokumentoval, snažil se jich zbavit, snažil se skrotit, snažil se cokoliv s nima udělat a tak nějak s nima pracovat. A vždycky mě fascinovalo, jak se těch zlozvyků, závislostí těžko zbavuje. A teď ne v tom smyslu, že si člověk řekne, teď toho nechám a je klid a on je klid, ale že se k tomu člověk vrátí, aniž by si uvědomoval, kdy, proč, jak. A já jsem si vlastně říkal, že bych chtěl o tomhle udělat video a já natáčím už léta letoucí video o vlastně tom, jak chci zhubnout, protože součástí dobré váhy, součástí dobré stravy a co nejméně závislostí je cesta k tomu, jak být ten nejlepší, jak být ta nejlepší verze sebe samotného. A jestli už koukáte na tyhle ty vlogy nějaký pátek, tak víte, že je to jeden z mých životních cílů a to je udělat ze mě tu nejlepší verzi sebe samotného. Ať už se mi to povede nebo ne. Protože je dost možný, že se mi to nepovede. Je dost možný, že se mi to z části povede, ale pro mě nejdůležitější snažit se, co nejvíc to jde, i když to nemusí být dost. A jak už jsem nastínil, jedno z mých cílů je, abych se cítil co nejlépe, zkrotit stravu, váhu, zbavit se závislostí, ať už těžkých, lehkých. Třeba já jsem si vždycky posledních pár let rád dal večer pivko. Nebo třeba panáka slivovičky. A i přesto, že se, i přesto, že to není tak, že když skončím, tak nebo že když si nedám, takže se klepu nebo něco takového. V takové fázi rozhodně nejsem. Nicméně je to jedno z takových věcí, kdy jako nechci říct pocituju, ale je to součást mého rituálu, je to součást toho, že prostě večer už je pro mě klid a já si rád dám to pivko na uvolněnou. Pro některý z vás to může být cigárko, a pro některý z vás to může být kouzelný cigárko, pro některý z vás to můžou být, nedej bože, tvrdé drogy, ale každý má nějakou tu závislost. A součást toho procesu u mě je to, že se té závislosti nějakou dobu zbavuju. Má to několik jako kdyby fází. Já jsem třeba byl kuřák a troufnu si říct, že poctivý kuřák, protože kdysi, když jsem žil v Irsku, nějak, když mi bylo 22, 23, 24, 23. Tak jsem kouřil třeba krabičku, někdy, když se pilo po večerech, krabičku a půl denně. A to, než jsem se toho zbavil, byla boj na dlouhou trať. A to jsem byl, řekněme, těžký kuřák. A zbavoval jsem se toho na několikátý, nejdřív jako každej jsem se rozhodl prostě utnout to, rozhodl jsem se
prostě z ničeho nic jako přestat. To mi nevydrželo ani chviličku. A protože hned druhý den jsem se k tomu vrátil, nebo jsem byl velmi nervózní a pak už jsem to nevydržel a dal jsem si. Jinak pokud z vás někdo nikdy nekouřil, tak jak bych popsal ten pocit toho, když člověk si potřebuje zapálit? Hlavně ta nervozita, to, že se člověk cítí nesvůj, to, že nemá pocit, jakoby, že umře nebo něco takového, ale má hrozný pocit, jak když máte těžký hlad a chcete se ho zbavit. Asi nějak tak bych k tomu to. Takže jsem pochopil, že vlastně zbavit se toho najednou a zčista jasna nepůjde. A tak jsem se rozhodl, že budu ubírat na cigaretách. A ubíral jsem. Jednoho dne jsem kouřil 2-3 cigarety a říkal jsem si, proč kouřím tolik cigár, proč kouřím tak málo cigár, když nemusím kouřit vůbec. A tak jsem to utnul úplně. Vyhodil jsem všechny cigarety a přestal jsem kouřit. To mi vydrželo třeba týden, pak byla nějaká party, nebo hlavně alkohol. Jakmile se do toho začal motat alkohol, tak ta chuť na cigarety byla ještě o to vyšší. A ve chvíli, kdy to přišlo, tak jsem si zapal znova, pak jsem se na pár dní zase k tomu vrátil. Potom jsem zase ubíral jednu cigaretu za druhou, dokavec jsem nekouřil 2 cigarety za den, pak jsem si znova říkal a takhle furt dokola. A tenhle ten boj trval bez nadsázky třeba 30 dní, 3/4 roku. Můj kamarád, úplně doteď si pamatuju, jak mi říkal, že si myslí, že nepřestanu. A pak jednoho dne jsem přestal a vydržel jsem to měsíc. A měsíc nebo dokonce 2 měsíce. A po 2 měsících jsem se dostal znovu na takzvanou kalbu. A na této kalbě jsem si zapálil a už mi to tak nechutnalo, druhý den mi z toho bylo špatně, takže se mi od toho opouštělo dál. Dokud jsem nepřestal úplně. A potom, když jsem si zapálil vlastně o nějakých 3/4 roku nebo 30 dní později, tak mi to vyloženě nechutnalo a jenom jsem si potah a už jsem to nechtěl ani vidět. To samé bylo, když jsem si kousal nehty. Jak zbytečný a jednoduchý se může zdát přestat kousat si nehty. Jenže člověk to dělá tak často, aniž by to věděl, že se to ve výsledku potom zdá jako nemožný úkol kvůli tomu, protože vemte si, že si řeknete, že přestanete kouřit, že si přestanete kousat nehty. A najednou vydržíte to celý den. A najednou ráno se vzbudíte, tak nějak vám vypadne v hlavě, že jste si to vůbec řekli. A neubyde ani hodina a vy najednou se nachytáte, jak si koušete nehty. A pak si říkáte, ty vado, a jak dlouho jsem si ty nehty vůbec kous, kolikrát jsem si ty nechty kousal ještě předtím, než jsem přišel na to, že si je koušu už. A to byl vlastně můj proces toho, jak jsem se zbavoval kousání nechtu. Nakonec se mi to povedlo. Ale ten proces byl dlouhý, trval měsíce. Když řeknu měsíce nekonečný meditace, tak tím nemyslím, že jsem meditoval a měl svůj klid, ale že jsem se v hlavě přemlouval k tomu, že už to dělat nechci a vždycky se mi to nezdařilo, pak se mi to zdařilo, na chvíli a pak jsem se k tomu vrátil a pak se to podařilo na delší dobu, dokavať se to nepodařilo na furt. A jeden takový boj mám i právě s tím mým rituálním pití piva, rituálním pití občasného panáka, před spaním, takzvaně na dobrou noc, nebo na slehnutí. A já si třeba uvědomuji, že já nemám problém dodržovat stravu. Já nemám problém, pokud si nastavím dietu, jí dodržovat. A tohle to mi to vždycky jakoby narušilo. To znamená, že můj proces v hlavě mi říká, že tohle je můj hlavní boj a chci vydržet prostě nedotknout se toho alkoholu týdny, měsíce a nebo případně, když už se toho alkoholu dotknu, aby to bylo k příležitosti, aby to bylo, když jdu na oslavu narozenin, když jedeme tamhle na návštěvu, ale ne, aby to bylo doma, po práci,
a tak podobně. Takže tak nějak jsem vás teďkon dostal do mého rozpoložení v hlavě, do mého postavení, kde jsem, kde se nacházím, a teď je čas vám ukázat nějaké metody, které k tomu budu používat. Krom toho, že součástí toho zbavit se závislostí je přivodit si nové závislosti. Dobré závislosti, dobré zlozvyky, dobré zvyky. A to, co to všechno je, k tomu se dostaneme možná v tomto videu, ale určitě v budoucích videích, v průběhu toho, kdy budete sledovat tyhle ty vlogy, pochopíte, jaké zlozvyky mám na mysli, které si chci přišít k sobě. Povede se mi to? Pravděpodobně ne. Zbavím se svých závislostí? Asi ne. Udělám pro to všechno? Já doufám. Ale povede se to může. Můžu být ten úspěšný. Každopádně, jestli se mi to nepovede, tak se můžete spolehnout na to, že to zkusím znova. A když se mi to nepovede pak znova, tak to zkusím znova. A budu to zkoušet tak dlouho, dokud se mi to nepodaří. Konec konců, to je přesně to, co jsem dělal třeba s YouTubem. 15 let jsem natáčel nejrůznější videa. 15 let jsem natáčel všechno, co mě v životě bavilo, o co jsem se zajímal. Dokud se shodou okolností z toho nestalo to, co mě živí. Takže se pohodlně usaďte. Věřím, že tohle video bude zajímavý v tom, že si povíme takový ten začátek. Já vám nemůžu vyzradit všechno, protože to nejhorší, co člověk může udělat, když se chce něčeho zbavit, nebo když chce něco začít dělat, je to, když o tom až příliš mluví. A to jsem se naučil pokusem omylem. Věřte mi, pokud chcete například, já nevím, začít hrát tenis, věřte mi, nemluvte o tom, pokud vám to nezaručí, že to budete dělat. Pokud to říkáte, jako že to chcete udělat, pokud to říkáte, že já chci být doktor a furt to budete říkat, tak vám garantuju, že krom toho, že budete vypadat jako blbci, že se vám to pravděpodobně nepodaří. Nicméně, když to budete mít v hlavě a budete to dělat, aniž byste to komukoliv řekli a prostě to uděláte, tak se aspoň dostanete k tomu, že jste to začali zkoušet. My teďko jedeme domů, teďko jedu za mou drahou Verunkou, za mým drahým Oliverem a chci vám ukázat jeden sešit, který jsem pořídil jak mě, tak Verunce asi rok zpátky. Shodou okolností na něj poprvé sáhnu až teď a poprvé do něj začnu psát až teď. A jestli se mi povede to udržet pravidelně, k tomu se teprve dostaneme. Takže teď míříme domů. Nazdár. Tady pojď. No jo. No tyjo, ty jsi pašák, ty jsi takový pašák. No nazdár, jak se máš, očku, jak se máš? Dobrý. No. Tohle je to, o čem jsem mluvil v autě. Je to od YouTube kanálu, který se jmenuje Kurzgesagt. Máme to asi přes rok, že jo? Je to přes rok, co jsem takoval? Možná rok a půl? Ale zkráceně je to vlastně o zvicích. Je to o tom, je to takový deník o zvicích, kde člověk se nechává prostě vysvětlit, co jsou zvyky, jak to funguje a proč jsou nějaké zlozvyky, proč něco trvá dlouho a proč máme špatné zlozvyky a tak podobně. A tohle vlastně pomáhá k tomu, aby si člověk vytvořil zvyky, který chce dělat. A já jsem se rozhodl, že tomu dám teď šanci. Vlastně přes rok to leželo u nás, Verunka má taky svůj, ke kterému se už odhodlává taky nějakou chvíli. A chci tomu dát šanci, chci vědět,
co to se mnou udělá, neudělá, jaký to na mě bude mít vliv, ale hlavně, jestli budu vůbec schopnej, jestli budu vůbec... Ten má taky, koukám, nějaké své zlozvyky. Nech to. Jsem zvědavý, jestli budu schopnej prostě udržet se v tom. Každý den se k tomu vracet, každý den vyplnit nějaký 2-3 řádky a tohle je první den. Takže určitě se můžete spolehnout na to, že v průběhu olíku, nech toho, určitě se můžete spolehnout na to, že vám budu dávat najevo, jestli jsem udělal nějaký pokrok, jestli jsem se na to vykašlal, ať to dopadne jakkoliv, tak mám určitě dám vědět, jestli v tom pokračuju, nebo jestli ne. Takže držte palce. Další vstup bude až zítra ráno a pojedeme do práce společně. A já vám řeknu, jaký z toho mám pocit a samozřejmě, že si pivo dneska 100% nedám ani nic. Já jsem jim řekl o tom, čemu čelím a že chci mít six pack na svatbu. Takže máte mě prý kontrolovat. Tak uvidíme. O tom sixpacku jsem jim neřekl, ale teď už jsem jim to řekl, takže... Já jsem rozhodnutý o tom, že k oltáři půjdu jako jenom s motýlkem. Olíku. Nazdar, cukrouši. Nazdarek. Jak se máš, Olíku? Co, jseš ve svém území? Co? Máš starou čepičku, trháš jí. Starou, kdy ti roztrhal. Já vím, teď jsi mu ji nechala, tak už je stará. Je kolik? 6:27 ráno. Olíček měl absolutně totální šílenou noc. Budil se ve 3, pak se zbudil v 5:30 a on normálně prostě spí celou noc, nemá žádný problémy, nic. A najednou se vzbudil a začal tak kňučet, že nás vzbudil. A běhal furt tak jako do kolečka hrozně rychle, byl nervózní. Pak začal úplně škrábat na dveře a pro mě to byl signál, že ho asi bolí břicho, že potřebuje na záchod. A tak jsem se prostě rychle oblíknul a šli jsme tady před barák. A ano, měl průjem. A prostě běželi jsme pak zpátky, on byl zase v pohodě, šel se lehnout a za 2 hodiny znova. Takže noc natrhaná jako svině. Nicméně to se hold stává, musíme tam být pro ní v těchto situacích. My máme ten komfort, že můžeme na záchod, on prostě nemůže. A jsem na něj hrozně hrdý, že to nepustil a že se to snažil vydržet a že prostě nás zbudil a je to od něj hezký a zodpovědný. Máme chytrého psa. No, každopádně my jedeme teď do studia. Normálně bych jel až třeba tak za hodinu, ale vzhledem k tomu, že už jsem zhubl, tak nemá smysl. Takže jedeme do studia a tam vám řeknu víc o tom, o těch prvních stránkách, které byly v tom Kurzgesagt diáři. Takže bez žádného otálení. Já jsem naprosto hroznej. A to z toho důvodu, protože od posledního klipu, který jste viděli v tomto videu, uběhly 2 dny. Já se strašně omlouvám, ale měl jsem k tomu svoje důvody. Nicméně teď jsem zpátky. Dokonce tohleto jsem vzal do studia, abych vám to všechno ukázal a vysvětlil. Vůbec se nemusíte bát, v tomhle videu vám 100% ukážu, o čem to je, jak to funguje, takzvaný deník zvyku, nebo zvykový deník. Všechno vám vysvětlím, já teď musím jet co nejrychleji domů, protože vyzvedávám Olíka, protože jdeme na prohlídku k veterináři, na úplně jednoduchou prohlídku veterináře. Nejedná se o nic špatného, jde jenom o to, aby jsme viděli, že všechno funguje tak, jak má. Pardon, vybila se mi baterka, takže jedná se o úplně všední prohlídku a všechno vám řeknu, není moc času, já musím fakt jet.
Tak, nabral jsem Olíčka a jedeme směrem na veterinu. On veterináře opravdu hodně nemá rád. Opravdu hodně. Budeme se to snažit brát pozitivně a budeme se snažit mu tak nějak jako, abych to řekl, aby se mě nevycítil, že jsem nervózní z toho, že je nervózní. Ale bude to v pohodě, je to jenom obyčejná prohlídka, nic mu nehrozí. Budeme teda jako mačkat žlásky, protože si kousá stehna, prdel, takže to bude, to taky nemá rád, tak. Ale neříkejte mu to, Olíček, doufám, že nic neslyšel. A další věc, kterou úplně nemá ve své vlásce, je ten fakt, když jedeme v autě. Takže já jsem ho vlastně dostal do velmi, dostávám ho do velmi nekomfortní situace, ze který není úniku, protože zkrátka se tím musí projít. Po té veterině potom společně jedeme do studia, tím společně myslím já a Olík. Půjdeme se projít a já se vám v průběhu toho budu snažit vysvětlit, o čem je ten deník. Takže tak, to nás teď čeká a určitě vám dám vědět, jak se Olíkovi dařilo u veterináře. Olíku? Olíčku? Byl jsi moc šikovný, moc šikovný. Tak, Olíček je po veterináři a docela zajímavý informace. Vlastně my jsme ho chtěli objednat na obyčejnou prohlídku základní, jestli jako všechno v pohodě, protože naposledy jsme s ním vlastně byli, když mu bylo 6 měsíců nebo 5. Takže jsme si řekli, že by bylo fajn, aby ho prohlídl a zároveň jsme potřebovali prášek na odčervení a vymáčknu žlázy, to jsem si už říkal. A vlastně jedna z věcí, která se začala dít poslední 2-3 dny, tak je, že předevčírem z úterý na středu Olík nás v 3:30 zbudil a začal úplně vyvádět, což jsem říkal na začátku tohle videa. A vlastně on normálně nás nikdy v noci nebudí a najednou prostě se vzbudil a začal úplně kňučet, ale tak jako zoufale. A skvělý znamení, který nám ukázalo, že potřebuje jako ven, bylo to, že začal škrábat na dveře, což nikdy nedělá. Takže ve chvíli, kdy to udělal, tak jsem se okamžitě v 3:30 ráno oblíknul a šel jsem s ním ven. A vlastně hned při první příležitosti se potřeboval vysrat a měl průjem neuvěřitelnou. A potom o 2 hodiny později, nebo o 1.5 hodiny později, kolem 5:00 ráno to udělal znova. Takže jsem zase s ním běžel, protože všichni moc dobře víme, jak nepříjemný je, když potřebujete na záchod a nemůžete. A on je prostě tak zodpovědný, že nám jako nechtěl udělat doma bordel. Takže to je, jsem si říkal, to nejmenší, co pro něj můžu udělat. Protože on si v noci takhle nevymýšlí. A ze včerejška na dnešek, Paťolíku, a ze včerejška na dnešek se stalo to, že v 3:30 jsme slyšeli, nás zbudilo, jak se mu zvedá žaludek. A vždycky, když se tohle to stane, tak jdeme okamžitě k němu, dáváme ho jako na plavoucí podlahu a on se tam vyzvrací. A vlastně takže jako mu bylo ještě špatně a takže se vyzvracel a o 1.5 hodiny později to udělal znova a šlo na něm celou dobu, celou tu noc vidět a slyšet prostě, že mu je blbě. Tak ráno už mi bylo dobře, když jsme vstávali, ale říkal jsem si, že to chci dát vědět tomu panu doktorovi, který si poslechl jeho břicho a říkal, že to v něm neskutečně jakož bluňká a že potřebuje něco jako na sklidnění, takže dostal vlastně teďkon injekci na sklidnění, aby tu průjem a aby měl prostě klidnější střeva. A u Olíka je prostě problém v tom, že on rád bere věci do huby. Jo, on prostě rád olizuje věci, všechno očuchává, všude strká čumá a ve spoustě případech je hrozně jako těžký ho uhlídat. Takže kolikrát si ani člověk nevšimne, že něco veme a tak podobně, jo. Protože on je jak vysavač, když jsme venku. To je jako prostě jak vysavač. Furt má čumák až u země a jede, jako jo. Takže
Jo, no. Navíc, co jsem se bavil s tím doktorem, tak prostě u jezevčíku je úplně normální, že všechno rádi jako žerou a berou do huby, olízujou a takhle, takže no, olík potvrzuje své plemeno. No a pak ještě dostal takovou pastu, kterou taky má dostat dneska večer, zítra ráno a odpoledne. Je to na žaludek a pak dostal probiotika, který bude brát nějakým způsobem týden. S tím, že on říkal, že se máme podívat, jak bude reagovat na tu pastu, jestli bude mít dál průjem, jestli bude mít dál neklidný žaludek a že ty probiotika máme použít kdykoliv, když sežere něco, co nemá. Nebo když bude muž bluňkat žaludek a tak, no. Takže teď se tady procházíme, je to statečný kluk, co bylo hrozně vtipný. On toho veterináře nenávidí. On se ho bojí se vším všudy. A my, když jsme byli v čekárně, tak byl taky jako v klidu, tak jsem si říkal, tyjo, to je docela neskutečný, že je v klidu. Co je toto? A ve chvíli, kdy ten pan doktor otevřel dveře a promluvil, tak Olík se úplně schulil do sebe, otočil se a běžel k východu, že tam prostě nechce jít. Tak jsem musel jít do ruky a vzal jsem ho dovnitř a strašně se začal, on se normálně nikdy neklepe, a nejenom se mi v náručích začal úplně klepat a proklínal prostě každou sekundu, kdy tam byl. No a pak, když ještě na ní vytáhl injekci, tak mi ho bylo úplně líto. Dostal injekci, zakroutil se, vadila mu, chtěl se skočit z toho stolu a běžel k východu, ale tak. Je to statečný kluk. My teď pojedeme do studia, ještě se tady budeme chvíli procházet a já vám řeknu, co je ten vlastně deník od Kurzke Zata. Ty štěkáš na psa, jo? Ty štěkáš na pejska. Olík nikdy neštěká na psa. Nikdy. No vy jste roztomilí. Vy jste roztomilí. Hrál by si s Olíčkou? Hrál by si? Buď hodnej. Tak, takže jsme s Olíčkem ve studiu. A já bych vám chtěl právě ukázat ten Habit Journal. Habit Journal, neboli deník zvyků od Kurzke Zata. To se podívejte, podívejte se, kam ten Oliver vylez. Olíku, ty nejsi kočka. Ty nejsi, no tak skoč. No pojď sem, skoč. No to je pašák, to je šikulka. Takže tenhle ten žurnál, tenhle ten deník, je vlastně deník zvyků, jak jsem řekl. A Olíku, ty vole. Buď hodnej. Tak. Já jsem vlastně koupil tyhle ty deníky dva, jak jsem zmiňoval. Jeden pro Verunku a jeden pro mě. Kupoval, nevím, jestli jsem to zmiňoval. Myslím si, že jsem to zmiňoval. Kupoval jsem to nějaký rok a půl zpátky a koupil jsem to při příležitosti vlastně Kurzke Zat videa, kde on vyprávěl o tom, jak v člověku vznikají určitý zvyky, zlozvyky, jak vlastně člověk jako sám o sobě začne dělat věci, aniž by si neuvědomoval, že je dělá, a nebo jak má začít věci a proč vlastně věci trvají, než si člověk na ně zvykne, jako například někteří z vás třeba chcete, já nevím, zhubnout a říkáte si, že byste chtěli chodit pravidelně do posilovny nebo pravidelně cvičit doma, ale nejde vám to, a nebo kdykoliv máte začít cvičit, tak vám dělá hrozně velký problém se k tomu dokopat a takhle. O tom je celé to video, pokud umíte anglicky a chtěli byste ho vidět, tak ho máte v info, ale Kurzke Zat tam říká jednu zajímavou myšlenku, jednu takovou metaforu k tomu, jak vzniká to, že si člověk zvyká a jak si vlastně ze zvyku udělá takovou jako kdyby závislost. Oni to tam porovnávají jako k džungli. Představte si,
že váš mozek je jedna velká džungle. A ze začátku, když se narodíte, tak je málo zarostlá. A čím jste starší, tím více a více zarůstá. S tím, že pokud například každé ráno odmala si děláte chleba s džemem, tak když si to děláte často, tak si tu cestičku k tomu chlebu s džemem každé ráno vyšlapáváte a je snažší a snažší po ní chodit. Čím častěji to děláte, tak je prostě jednodušší po ní chodit. Už jsem to řekl dvakrát, pardon. A jde o to, že když to děláte dostatečně často, tak ji jakoby zaasfaltujete. To znamená, že když byste to přestali dělat, tak ta cesta k tomu, abyste si zvykli na to, je hrozně snadná, protože už je jako kdyby zaasfaltovaná a trvá dlouho, než zaroste, než vy zase zapomenete na tenhle ten svůj zvyk. Dá se to použít ke všemu. Může to být i závislost na třeba cigaretách, alkoholu a tak podobně. Olíku, přestaň. Přestaň mě tahat za tu šňůrku. A vlastně čím jsme starší, tím víc ten mozek zarůstá, tím víc se z něho stává taková jako džungle. To znamená, že když se potom chcete najít tu cestičku k tomu začít třeba posilovat, tak abyste se dostali v hlavě k té posilovně, tak musíte projít opravdu hodně hustou džunglí a o to náročnější je to dělat pravidelně, protože furt musíte únavně procházet tou zarostlou džunglí, teď se to snažíte tu cestu prosekat, ale vlastně trvá hrozně dlouho, než z toho vyšlapete tu cestičku k tomu, aby nebolelo jít cvičit, jakoby, a aby se z toho stal nějaký zvyk. Tenhle ten žurnál, oni na konci toho videa potom řekli, že udělali tenhle ten žurnál, tenhle ten diář, který se zaměřuje na to, jak udělat tu cestičku, jak vytesat tu džungli co nejlepším možným způsobem. Tenhle ten diář má několik výhod a několik nevýhod. Největší nevýhodu, kterou má, je, že pokud chcete, ona to ostatně jako takhle, on vám pomůže udělat tu cestičku lepší, podle toho, co jsem si tak pročetl. Já jsem teprve třetím dnem, kdy se opravdu zabývám tím diářem. Jde o to, že musíte se mu fakt věnovat. Třeba předtím, Olivere, předtím, než vůbec začnete s tímhle tím, než přijde ten první den, tak mu musíte fakt dát třeba 30-40 jako minut, jo. Druhou nevýhodou je, že to je v angličtině. Pro mě to nevýhoda není, ale umím si představit, že pro některý je. A vlastně v čem to spočívá? Vy na začátku máte jakousi průpravu, takzvaný, oni tady introduction, neboli jakoby úvod do zvyku, a vysvětluje vám tady to, co jsem tady řekl teď ve zkratkosti ohledně té džungly, jak funguje mozek a jak reaguje na nějakým způsobem na olinku. Jak reaguje na změny a na to, když si chcete vytvořit nové zvyky, anebo když se chcete zbavit zlozvyku, tak to tady všechno je nějakým způsobem vypsaný. Je prostě zkrátka, oni tam hodně apelují na tom, že je důležitý mít nějaký spouštěč, který může být třeba v jejich příkladě v podobě bot. Takže když chcete začít cvičit, tak si vždycky vezmete na sebe boty a tak. Po tomhle tom nějakým úvodu na vás čekají vlastně první úkoly. Ty úkoly mají takzvanou úroveň 1 a jedná se o to, že co chcete udělat, co si slibujete od toho žurnálu, od toho diáře, co si slibujete od toho, že chcete si vytesat tu vlastní cestičku a vlastně kam si ji chcete vytesat. Oni tam uvádí příklad jako cvičení, těch důvodů může být několik. V mém případě vlastně to je začít používat častěji mezizubní kartáčky. Já mezizubní kartáčky používám, dejme tomu třeba dvakrát, třikrát za měsíc, s tím, že bych to chtěl dělat každý den a nemůžu se vždycky se k tomu strašně dokopávám. Takže tohle byl můj první. Druhý bylo nepít po večerech jako to pivo, jak jsme se zmiňovali. A třetí pro mě bylo, že bych chtěl potom jakoby začít zase běhat. Já jsem dřív hodně běhal a chtěl bych se k tomu vrátit.
a celkově jakoby žít nějaký jako fitnessový lifestyle a s tím souvisí i jako jíst méně sacharidů. K tomu je, odpovídá to pivo, protože pivo je strašně moc sacharidů a celkově tam mám jako eliminovat velké množství sacharidů. A to jsou moje úkoly. A vlastně vy na začátku máte první 3 dny, kdy vy si máte dát za úkol nějaký základ. Třeba pokud máte, že chcete začít cvičit, tak váš první úkol bude udělat třeba 10 dřepů. To je všechno. Za ten celý den jenom 10 dřepů. Máte jednu podmínku a to je to, abyste si vytvořili ten spouštěč. Ten spouštěč může být jakýkoliv, třeba na zouci boty. Takže vy pokud přijdete, řeknete si, že si po práci zacvičíte, přijdete domů, musíte si dát své cvičební boty a udělat těch 10 dřepů. A u toho jsem teď skončil, teď jsem vlastně za tím prvním 3. dnem, a což je za tou úrovní 1, a potom jdu do takzvané úrovně 2, což je tam je napsáno jakoby vyšlapat cestu, forming a path. Takže vlastně to mě teď čeká. Já nedokážu říct, jestli to funguje nebo ne. Celý ten diář spočívá v tom, že se mu budete věnovat. Ve chvíli, kdy se mu přestanete věnovat, tak to ztrácí ten smysl toho diáře. Což si umím představit, že možná pro mě bude problém a možná by to bylo pro někoho z vás. K čemu si ale umím představit? Já jsem přemýšlel nad tím, v čem mi tohleto pomůže oproti tomu, kdybych si snažil tu cestičku vyšlapat sám. A přišel jsem, v hlavě jsem si řekl takovou metaforu. Představte si, že jdete z bodu A do bodu B. A ta cesta je třeba 10 kilometrů. Je to jako strašně daleko. Když to jdete sám, tak se to jde hrozně blbě v uvozovkách. Ale například, když byste někomu zavolali a celých 10 kilometrů byste si mohli povídat s vaším blízkým nebo s vaším blízkým kamarádem, tak se těch 10 kilometrů jako kdyby nezdá tak nemožných, i přesto, že to je stejně náročný úkol, jako kdybyste to šli sami. A tohle je takový jako pomocník na tu cestu, zkrátka. Je to takový pomocník k tomu vrátit se k tomu a myslet na to, že vlastně na něčem pracuju. Další věc, která je tam hrozně fajn, je, jak tam zmiňují tu možnost toho, že člověk selže. Vlastně oni tam vyloženě říkají, že vynecháš nějaký den, jo, a to mi přijde hrozně fajn a hrozně fair, že prostě se to stát může, na 90% se to stane, že člověk zapomene, vynechá den, nebo že nebude tak nebude mít takovou pracovní etiku, jakou by měl. Takže je fajn, že oni o tom, že to tam v tom úvodu zmiňujou. A zkrátka, pokud vynecháš den, 2, 3 po sobě, tak tam akorát prosí, aby si se k tomu vrátil a pokračoval dál. A nevykašlal se zkrátka na to. Já se budu snažit projít úplně celý. Je to dost obsáhlá knížka. Já se budu snažit vyplnit celý ten deník a budu se, co jsi to vzal? Ty sajzle jeden, vzal mi krytko na objektiv. Budu se snažit projít ten deník, pokud selžu, tak vám to dám vědět. Pokud se mi to povede a bude dařit, tak vám to dám vědět. Ale já jenom chci říct, že pokud selžu, teď jsem říkal, že to je 3. den, nicméně vás chci upozornit, že za ty 3 dny jsem si nedal večer jediný pivo, ale zároveň, pokud bych si ho dal, tak byste to věděli. Vteřinku. Ano. Čau. No, a teď nevím, kde jsem skončil. No, zkrátka, jsem zvědavý, mám z toho radost. To, že jsem na tom seděl 1,5 roku, prostě jsem si říkal, že pokud do toho půjdu a budu do toho chtít jít jako, protože to je taková jedna z věcí, kterou nemůžete otestovat nebo vyzkoušet v rámci hodin nebo týdne, tohle je fakt věc, kterou člověk musí zkusit aspoň na měsíc, aby pochopil, jak to funguje, jestli to má nějaký smysl. Takže pokud to budu používat nějakou delší dobu a pokud
to u mě bude mít nějaký význam, tak se můžete určitě připravit na to, že vám řeknu upřímný feedback. A to, že jsme na tom seděli rok a půl, je prostě proto, že jsem necítil, že je ta správná chvíle. Nicméně teď to cítím a jsem zvědavý, kdy Verunka otevře svůj habit journal. Olíček tady se nudí. Tak, pojď se podívat do kamery, pojď do vlogu. Pojď do vlogu, Olíku. No, já myslím, že to je všechno k tomuhle videu. A my se uvidíme v dalším, že jo, Olíku? Nechci říct ahoj. Čau, čau. Promiň, promiň. Já jsem mnohem, já ho nebudu trápit, já jsem to tak nemyslím. Tak vidíme se v dalším videu.